Teď, jak to je? Jak je to v tom kurva šinku, tak řekni to. Cigána nepustíš a černoch ti nevadí. A teď ty. Dělej. Černocha pustíš, cigán ti nevadí. Stopni to. Ne, já se opravím, vole. Ne, to natočené, vole, to natočené. To mě nezajímá, A já vole. doma nepojedu, jako, já ještě seru, vole. Tak to jsi posral. Černocha... Kurva, jak jsem to říkal? Černoch ti nemá nic. Já mám nepustíš. Já se perovi zapojím, jak si to chtěl říct. A teď si já to prostě nespomenu. Černocha pust... No to je jedno.